Díky moc, už dávno jste vyhráli i první maturitní šerpování. A jako první přichází Pavel Bína. Pavlovi říkají Bínas, jeho motto: věř, běž a dokážeš. Jinak jeho zájmy jsou basketbal, počítače, přátelé, spánek a taky hudba. Tak ještě jednou, dámy a pánové, Pavel Bína! Jako další přichází Lucie Bláhová. Samozřejmě s doprovodem. Lucce říkají Bláhyč, nebo Marie. Její motto: není ostuda upadnout, ale zůstat ležet. No a zájmy: baví mě všechno, u čeho je sranda. Tak dneska by to stopil měl být i maturitní ples. Lucie Bláhová. Další z party, to je Libor Hanus. Music history. Charles Capalmo today was a singer in the story of music of Virgin Radio. Liborovo motto zní: nechtěj od života mnoho a budeš šťastný. Jinak zájmy: hokej, tenis a taky hudba. Libor Hanus. Čekáme na další vaše ovace, protože budou oprávněné. Přichází Lukáš Hošek. Taková hezká ladná chůze po červeném koberci. Jinak jeho motto zní: bez přátel není štěstí, ale bez štěstí nenajdeme přítele. Jinak zájmy, to je sport a taky hudba. Lukáš Hošek. Připravte další drobné, přichází Zdeněk Jandík.
Takže přijde Casanova, jo? Jinak mu říkají Janděra, jeho moto Carpe Diem, neboli Heat the Capra. Zájmy, fotbal, hokej, počítače a dokonce i alkohol, to není možný. Zdeněk Jandík! Přátelé, pozor, přichází Kenia, neboli Michal Koenig. No, na tom moto se musím teda nadechnout a zavřít oči. Michalovo moto zní, to zas bude ale již nablito. Mezi zájmy patří fotbal a taky hokej. Michal Koenig! Další pán na holení, Matěj Kubík! Ty on má svoje moto. Nejhorší střet je s blbcem, protože ten nikdy nevyhraješ. Jinak má rád počítače, knížky, přátelé a taky cyklistiku. Tak ještě jednou potlesk. Matěj Kubík! Taková hezká veselá muzika, se může klidně houpat do toho, ale samozřejmě i tleskat, protože i Otík, neboli Véna, neboli Václav Louda si to zaslouží. Jak vznikne u Václava přezdívka Véna, to vím, ale jak vznikne u Václava přezdívka Otík, tam pořád teda tápu. Jeho moto, život je pes, nejlepší přítel člověka, zájmy snowboard, snowhejbal a taky kamarádi. Václav Louda! Tentokrát na scénu přichází žena, Kristýna Macháčová. Moto dvojtečka, asi nic. Zájmy volejbal, akce s kamarády, taky koncerty a pes Aida. Jinak ji říkají Machy anebo Kiko. Kristýna Macháčová. Tak další veselá chvilka, tentokrát pro Davida Majera. I David žije s motem, jeho moto zní láska hřeje, ale uhlí je uhlí. Má rád fotbal, svoje kamarády a taky velký party. Dave neboli David Majer. Tak pánové dovolí, ale přichází v tenhle moment další ženská krása. Tentokrát je Zuzana Němcová. Její moto, kdo ví, je vyhnán z ráje blbosti. Má ráda knížky, hudbu, jinak ji říkají prostě jednoduše Zuzka. I ona má svoji šerpu a květinu. Samozřejmě i gratulace. Dámy a pánové, Zuzana Němcová. Já musím normálně pochválit pana ředitele i paní třídí, vám to jde hrozně rychle. To je jako na běžícím pásu. Vy jste trénovali, přiznejte se. Několik let už, že jo? Tak pojďme na toho dalšího ze třídy 4B. Je tady Jan Novák, neboli Novas.
napsal na futra Park hotelu. Moto, dvojtečka, Java 250. A pozor, zájmy, auta. Taky závody a kamarádi. Jan Novák. Mezi boyband třídy 4B patří taky Lukáš Nový, neboli Kuli. Moto má pravděpodobně ze života, neboli maminka má vždycky pravdu. No a jeho zájmy, hokej, fotbal a taky PS3. Kuli neboli Lukáš Nový. Přezdívka Sako taky dobrý. Obzvláště pro chlapa v košili. Jirka Pytel. Jeho moto nedělej nic, když nemusíš. I přesto má svoje zájmy, hokej, fotbal a taky spánek. Sako neboli Jirka Pytel. No a s přezdívkou Rafy přichází Andrea Rafailová. Andrea žije s myšlenkou všichni jsou blázni, jenom já jsem letadlo. Má ráda fotbal, hezky, taky hudbu a vaření. To je mimochodem pro chlapa ideální kombinace, zda tato žena má ráda fotbal a vaření. Tak snad už jenom se ptáte, jestli je volná. Andrea Rafailová. S přezdívkou Crosby teď přichází David Rychnavský. Jeho moto, co tě nezabije, to se tě pokusí zabít znovu. Má rád rodinu, kytaru, hokej a taky přítelkyni. David Rychnavský neboli Crosby. Marně hledal na košili číslo 68, ale Jágr mu opravdu říkají Václav Strejc. Dokonce je tak rychle jako Jarda Jágr, protože než začala hrát muzika, tak už byl ustužkovaný. Jeho moto, nic není pravda a všechno je dovoleno. Jeho zájmy, auta, hudba, počítače, kamarádi, alkohol. Václav Strejc. No a další šampion ze 4B, to je Jan Šiman. Neboli Šimi. Myslím, že většinu peněz už má za košilí. Jeho moto není důležitý vyhrát, ale naštvat toho, kdo tě porazil. Zájmy fotbal, hudba, holky a party. Šimi neboli Jan Šiman. Teď už další krásná žena i krásné šaty na scénu. Tereza Topinková. Její moto zní dost nekompromisně.
Na každého jednou dojde. Jinak má ráda kolečkové brusle, psáko, aerobik a hory. Dámy a pánové, Tereza Topinková. Přesto, že nám tady jako pomáháte, tak ještě pár studentů ze 4. tu máme, kteří nemají svoji šerpu a samozřejmě ji chtějí, stejně jako váš potlesk, co si budeme říkat. Přichází Eliška Trnková. Já teda přemýšlím, kdy vyhrála tu soutěž, o který mluvil pan ředitel, protože její moto zní, co můžeš udělat dnes, odlož na pozítří a zítra budeš mít celý den volno. Tak hlavně, že vyhráli. Jinak zájmy snowboard, plavání, pečení a všechno, co se týká domácích mazlíků, hlavně koček. Eliška Trnková. Nepřijde pravda, říkají Betty, ale oficiálně přichází Alžběta Vakelová. Taky pro vás jedno moto zamyšlený. Zlovři jsou jako cibule. Má ráda hudbu, kamarády a taky Facebook. Snad si mě přidá. Alžběta Vakelová. Kejvla jakože jo, jakože jdu. Já to mám napsaný, buď v pohodě. Dámy a pánové, Monika Volencová. Říkají Móňa, taky Monča, má svoje moto. Buďme chytří, blbých je dost. No a její zájmy, sport a taky přátelé. V tenhle moment už s bílou růží odchází z červeného koberce Monika Volencová. A protože další bílá růže už je připravená, tak tleskejme dál. Je tady Lenka Vopatová. Každý, kdo jde svou vlastní cestou, nemůže být nikým předběhnut. Takové je Lenčí moto. Jinak má ráda divadlo, kino a taky knížky. Jestliže dneska večerí zachutná i šampaňské na přípitku, který nás čeká už za chvilinku. Lenka Vopatová. Další, kdo čeká na červený koberec, je žena v červených šatech. Dámy a pánové, Václava Velmutová. Říkají prcek. Těžko říct proč. Moto. Když se k vám život otočí zády, tak to i klidně řeknu tohle. Když se k vám život otočí zády, chytněte ho za prdel. Zájmy lacrosse, inline bruslení a taky četba. Václava Velmutová. No a teď přichází jméno, které nedá spát v celé škole. Kostia Žvakin. Říkají mu Konstantinopolis, Istanbul, Cyril Metoděj. Jeho moto, když si, konec prostější, když máš problém a nevíš, co dělat, dělej to, co ostatní. A zájmy gauči. Kostia Žvakin.
by se Kostěm ještě ujal jedné role a to je ještě jedno stužkování. Dámy a pánové, ještě jednou třídní učitelka třídy 4B, inženýrka Libuše Jakubcová. I ona samozřejmě přebírá svoji šerpu a i ona si zaslouží váš potlesk. Tak teď už máme druhé partu kompletní. 4B je připravená na příbytek. Nicméně bylo by super, kdyby někdo z vás, třeba Lukáš a třeba Wendy, přišli sem nahoru na pódium, aby jsme v rámci proslavu maturantů mohli už následně i tady s vámi v sále i v suterénu, i v prvním patře připít na zdraví a na úspěšnou maturitu.